Ahoj, vážení přátelé, vítejte u dalšího videa Deskofobie. Mým hostem je Petr Alias Jouda. Ahoj. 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 My jsme si spolu povídali o vláčkách, a to bylo velmi výživné téma. Nicméně, dneska bychom si mohli ještě popovídat o lodičkách. O lodičkách. Nebo o loděnici přímo. A nebo o loděnici, o výrobě lodí. O výrobě lodí. No a tak. nebo o výrobě loděnice. Wow, <laughs> jsme se do toho krásně zamotali. Každopádně, prosím tě, co ty máš společného s loděnicí, jak jsi se k ní dostal, co je to aktuálně, v jakém stavu ten projekt je a tak dále. Uveď to nějak do nějakých souvislostí, prosím. Dobře, dobře. Začalo to samozřejmě tím, že jsem potkal Vládníka Suchýho, kde si asi na naší herní akci v počátecké špičce. Kde se, kde se objevil a tak nějak jsme spolu začali hrávat a, a setkávat se. No a jednoho dne Láďa přišel s tím, že by rád vlastně obnovil nebo respektive znovu vydal, znovu vydal vlastně svůj starší titul, který vydal ještě, ještě v rámci CGE mm -hmm. a vlastně po určité době že jo, skončili jakoby práva pro, pro to CG, to znamená, vláda si mohl vlastně ten svůj titul vydat, vydat sám znovu. A scháněl někoho, protože on standardně, standardně dělá vždycky každý rok jednu, jednu, jednu hru. Větší hru samozřejmě, která ho vytíží vlastně na ten rok, vytíží vlastně i jeho kapacity, co se týče vlastně ilustrátora, grafika a podobně. Tak vlastně hledal, hledal nový zdroje, aby, aby byl schopen vydat jakoby další hru ve, stejný rok s tou, s tou novou hrou. Která bude letos, teda evakuace. Mm -hmm. a, no a já jsem, já jsem uh, tak nějak <laughs> už, už nějakou dobu přemýšlel o tom, jakým způsobem se třeba do, to, do, tý, do toho biznisu dostat z jiné strany, než uh, třeba ze strany jako deskofobie. Tak jsem tak jsem na to kývnul. Tak jsem mm -hmm. řekl, jo, dobře, já, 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 to, já to vezmu a uh, zkusím prostě na to sehnat lidi, protože nejsem grafik, nejsem ilustrátor, takže tyhle ty věci určitě dělat nemůžu a můžu maximálně do toho kecat uh, mocně. A, takže snažím se teď uh, pracovat na tom tím způsobem, že dávám ty lidi dohromady, uh, komunikujeme, řešíme vlastně, řešíme vlastně ten, ten nový design, ty lodinice, takže jsem dal jsem ty lidi. <coughs> a začali jsme na tom pracovat. Mm -hmm. Tohle vlastně byl ten takový ten úvod, začátek, uh, kdy jsme se dohodli, že vlastně v letošním roce bychom chtěli lodinici připravit pro, pro vlastně esenský špíl a by tam vlastně jakoby znovu vyšla a, a potom se mohla vlastně rozletět do světa zase klasickými distribučními kanály. Mm -hmm. A když se ještě vrátím na nějaký úplný začátek, patříš mezi ty hráče, kteří hráli loděnici, když vyšla tehda u CGE a nebo je to hra, kterou si musel znovu objevit momentu kdy jste se s vládou mm. začali bavit, že by se mohla zpátky vrátit. No, na přiznám, se, obchodu. přiznám se, že Lodinice jsem do té doby nehrál. Aha. To je zrovna, zrovna jeden, jeden z mála titul, není jich mnoho od ládi, ale, ale je Lodinice a pak jsou ještě, ještě vlastně to Last Will a ještě, ještě tyhle, uh -huh. ty, lety tak to jsem tak ještě neměl. A pro ty klapasy, že? Ano, ne? ano, ano uh -huh. přesně tyhle, ty, hry jsem ještě nehrál. Takže to bylo pro mě, pro mě i objevování v, vlastně v rámci jako hráče, kdy jsem, když kdy jsem teda chtěl poznat Samozřejmě, kdyby se mi ta hra nelíbila, tak asi úplně nevím, jestli bych do toho chtěl jít. Nicméně, za mě lodinice je, je, je povedená hra, je samozřejmě v té v formě, jaký, jaký vlastně vyšla v tom, v tom roce, tak, tak dneska by tomu člověku opravdu řekl, že to je starší design mm -hmm. hry. Nicméně tak jsme se snažili teď uh, to pomalinku převíst, nebo pomalinku převíst prostě do toho, do toho trošku novějšího hávu, do trochu, trochu tomu, tomu, dát, tomu dát novější uh, prvky, aby to, aby, to, to splnilo vlastně ty parametry dnes, dnešních hráčů. Dá se tedy říct, že se dá těšit, že se můžeme těšit na změny i po té designové stránce, nejen po té grafické? Uh, co se týče herního designu, ano. tak tam, tam ke změnám nedošlo. Mhm. Je, tam, je, tam drobná, je tam jedna drobná změna, která vlastně vznikla z toho, jak jsme vlastně pojali ten, ten samotný design té hry, ten Huff vlastně, jak, jak, má, jak to má vypadat, jak to má fungovat mechanicky. Tak z toho vlastně vznikla, vznikla taková malá změna, kdy vlastně v jednu, v jednu chvíli, kdy nějaká akce byla neoblíbená, zůstávala pozadu. Tak hráč, který si ji pak zvolil, tak za to dostává nějaký peníze navíc a to tohle vypadlo. Tohle mhm. vypadlo. Ale jinak všechny ostatní vlastně prvky tam zůstaly, plus přibyla solohra. Samozřejmě, dneska, dneska bez solohry asi žádná hra neobstojí. To mi neříkej, já v Kutnýhoře žádnou solo hru nemám. <laughs> tak na to by si měl třeba zapracovat. Já, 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 dobře, dobře, A nebo, ze to se Dávida Turčího, jestli to jestli, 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 je, je, jestli tím co děláš? A není, není škoda, že teda k té loděnici jste nepřistoupili tak, že byste to přepracovali ještě na rámec těchto změn není, nebo si stojíte za tím herním designem, tak, jak vlastně je, že i v dnešní době je zcela bez problémů, že nezestáral? Já si myslím, že, že ten design je, je, je pořád jakoby aktuální, mm -hmm. no, že samozřejmě, dalo by se s tím udělat spoustu věcí, ale na to by člověk musel mít mnohem víc času, asi, mm. jo, aby, aby si s tím mohl pohrát, aby to, musel, aby to, mohl testovat, protože přece jenom, ať už sebe menší zásah vlastně do toho designu, tak, tak ti spustí nějaký, nějaký, konsekvence a, a ty musíš prostě jít do toho testování a musíš otestovat testovat mm. všechno, jak to funguje nebo nefunguje. To znamená, tady jsme, tady jsme zvolili prostě tu cestu, že nechceme do toho zasahovat, aby to, aby to dobře fungovalo, tak jak to fungovalo v tom roce 2008 9 a nechali, se, nechali jsme vlastně herně tu hru tak jak, tak, jak, byla v tu dobu a myslíme si, že, že funguje pořád dobře. Jo, určitě, uh -huh. určitě jsou tady hry, které prostě jakoby v tom, na tom poli jsou třeba lepší prostě, nebo, nebo zajímavý, něčím jiným zajímavý. Nicméně uh, myslíme si, že takhle, takhle, prostě ta hra se těm hráčům líbila a zase se bude líbit novým hráčům. Uh -huh. protože Takže zase přece jenom za tu dobu, což už vlastně už je 14-15 let, tak vyrostli noví hráči a vlastně pro ně to bude úplně nová hra. Pro ně to nebude stará hra, ale nová. Máte na to nějaké reakce od hráčů ve smyslu, že třeba se těší, že bude nová edice, že bude třeba vypadat hezčej a podobně. Přece jenom historicky jsme tady viděli spoustu her, které byly znovu vydány a to znovu vydání zaznamenalo obrovský třeba i úspěch. Jmenujme mm. si třeba Bras, který vlastně vyšel poprvé, byla to relativně ošklivá hra, nebyla špatná herně, mm. ale mm. nebyla kdo ví, jak Hezonka. A Nebyla moc úspěšná. A pak vlastně přišla ta verze od Roxley, která byla fenomenální mm, graficky mm, mm. a tu hru to vystřelilo na úplně jiné místo v žebříčku board Game Geeku. Chtěli byste třeba docílit něčeho podobného? Já myslím, že asi jo, nejo? ne? Jo, tak už kdo by nechtěl? Kdo by nechtěl, přesně tak. Samozřejmě, bylo by to, bylo by to hezký. Já samozřejmě doufám, že, že se ta nová edice bude, bude lidem líbit. A reakce na to, na, reakce na to samozřejmě jsou. Ládia, nebo respektive Delugeous Games nefunguje na tom systému, že by, že by ty hry propagovaly enormně, jako třeba dělá CG. Že? CG je prostě v tomhle si myslím, že je fenomén, kdy jako opravdu tlačí vlastně na ten marketing hodně. Mm -hmm. A to si myslím, že Delicious Games tak až tak nedělají. Nicméně, Nějaká, nějaký marketing tam taky samozřejmě probíhá, takže takže jako mm. není to o tom, že by, se, že by nikdo nevěděl, že lodi něco znovu vyjde, takže ano ví se to, je to normálně na Boardgamegeeku. A uh, už se už se věci postovali, není, není teda toho mnoho. Takže reakce jsou, reakce jsou, uh, jsou různý, musím říct, někteří lidi se samozřejmě těší na, na novou verzi, někteří lidi, kteři, většinou ty, kteří nemají kteří neměli možnost sehnat tu starou, protože ono těch kopií zase nebylo tolik, tak, tak ty se těší docela hodně. A pak jsou tam samozřejmě se majitelé těch starších verzí, ty občas jako rýpnou ry, do toho. Ja, jo, nějaký Staromilci potom, jo, taky no. staromilci, kteří prostě řeknou, hele, proč vlastně jako novou verzi a, a kdo ví, jaká bude a podobně. Takže, takže, jo, takže jsou, jsou různorodý reakce, nicméně jako úplně, že by byla nějaká šíleně negativní reakce na to, nebo spíš to vidíme jako pozitivně. Jo, jo z toho, jo, z toho jo. Jak, jak, to, jak to probíhá. K čemu to vlastně může vést. Dokážeš si představit, že třeba vyjde loděnice v nové grafice znova bude uvedená v roce 2023, a že to bude mít takový úspěch, že možná vláda udělá rozšíření, které tu loděnici zase někam posune. A nebo si řekne, hele, ono funguje vrátit nějaké staré hry, pojďme vrátit nějaký jiný starý titul napadá mě, třeba Šesti městí. Mm -hmm. No, to je otázka. Já si, já si osobně myslím, nebo respektive jsme se o tom zláď bavili, A ta lodinice je, je unikát, nebo unikátní. Tam to, tam to je tak, že. Láďa dostává hodně reakcí. Hodně mm -hmm. reakcí na to, prostě, že se bavil občas, že by jí vydal znovu s někým a že to někde zmiňoval. A ty lidi, ty lidi vlastně si tu lodinici tak trošičku jako vybrečeli. vybrečeli. Ah. Takže tam, prostě, tam přicházely vlastně reakce od lidí a Ládě řekl, hele, ono vlastně o tu lodinici je docela velký zájem, tak proč bychom ji jako neudělali znovu? A nejsem si úplně jistý, jestli, jestli to se týká i ostatních her. Tam, tam si, tam, si, myslím, že to tak jako není. Jo. A co se týče rozšíření, Tady si taky myslím, že, že, to, že to nedopadne, že Láďa prostě ví, když už udělá nějakou hru, mm -hmm. tak buď, buď už v době, kdy, kdy tu hru tvoří, tak už má třeba v hlavě, že by k tomu mohlo nějaké rozšíření vít. Jo, že to prostě do toho pásne jako třeba podmorský města. To mělo rozšíření, jo. hnedka mě to napadlo. Osobně si myslím, že u Lodinice nic takového nemá. Uh -huh. Že jako řekne prostě hele, to je ucelená hra, prostě takhle vychází, takhle funguje. A já tam vlastně nic dalšího jako dělat nebudu. Uh -huh. Ono taky ne vždy se to dělá snadno, že? protože ten herní uh -huh. design má nějaké mantinely tak. a máš tam něco, čemu se říká design space, ve kterém se můžeš realizovat. A pokud tam není, protože uh -huh. už je vyplněn tou hrou jako takovou, tak, tak to rozšíření zákonitě potom musí přijít s věcmi, které. Vlastně nebudou moc dobře fungovat ve finále. Ty je vlastně jako mechanicky na to nadprodaná naroubuješ mm. a, a přijde mi, že už potom se vytrácí ta jednoduchost toho designu. Mm. Jako, že prostě tam dáš něco, co, co jako by asi lidi třeba chtějí, ale nedokážu si představit, že to nebude fungovat. Jasně. No a čím je Lodinice pro tebe tedy tou dobrou hrou? Co ji činí výjimečně kvalitním titulem? Protože kdyby to byla jenom průměrně dobrá hra, tak tu nemá smysl vydávat. Takže teďka to zkus nějakým způsobem obhájit. Co tě vlastně na té hře baví? Mm -hmm. uh, tak, no, to je hodně, to je, to je hodně, těžká. <laughs> hodně, těžká, otázka. Bych řekl, jakože je, je, to těžký, jo, protože víš, jak, však, však možná sám, uh, když člověk dělá něco, uh, nechci říct svýho, to není moje hra, že, samozřejmě, nicméně už jsem s tím hodně, hodně svázán a, a hodně, hodně jsem tu hru vlastně hrál. Uh, tak, tak se potom samozřejmě těžko, těžko tyhle ty věci vypichují. – Taky zkus jenom mechanicky popsat, co o mechanicky to hráči jo, jo, jako jo. můžou očekávat. Jo, – Jasný. Uh, Ta hra funguje vlastně uh, na uh, principu výběru akcí, uh -huh. jo, kdy vlastně je nějaká, nějaká, uh, vlastně nějaká řada akcí, a každý ten hráč si vybírá vlastně z dostupných akcí. Ty akce jsou dostupné jenom pokud je volná, není tam prostě figurka jiného hráče jo, a není to ta první akce, nebo není to ta akce, kterou předtím hrál, to kolo předtím. Jo. Jasně. Takže většinou se jedná o tři, čtyři akce, které si můžeš vybrat. A ještě potom vlastně do toho přichází, což je právě možná to, co se mi líbí, takové drobné věci. Kdy ty si ještě musíš vybírat podle toho, kolik chceš získat peněz za, za ten tvůj výběr? Mm -hmm. To znamená, že ty máš celou tu řadu, někde jsou vlastně figurky hráčů, a ty teď konci vybíráš. A buď si vyberu akci, která je, která je respektive hodně vepředu, to znamená, že mnou není žádný hráč, a, a ta se mi líbí, tak ji zahraju, nic z toho nemám. A nebo si vyberu nějakou akci, která je třeba trošku horší pro mě, ale je, je vlastně úplně vzadu a dostanu za to tolik peněz, kolik vlastně hráckých figurek je přede mnou. Jo. Mm -hmm. takže, takže další vlastně jakoby, uh, rozhodující faktor, který při tom rozhodování vlastně tam je, jo. není to jenom čistě, prostě tahle akce se mi líbí nejvíc, tak tu si vezmu, ale prostě přichází do toho další další vlastně jakoby prvek, mm -hmm. jo, co se týče těch peněz. A ty peníze samozřejmě v té hře jsou důležité, protože zase, to, ale si myslím, že to má rád, že má vždycky nějakou dodatkou akci, kterou si můžeš koupit za něco. Tady si to koupíš za peníze. Takže když dá se hrát i tím, že vlastně opravdu budeš, budeš třeba ty peníze a budeš hrát více akcí než, než ty protihráči. No a to je vlastně jakoby ten základní mechanismus, že vybíráš ty akce. My jsme vytvořili takový, mechanismus, že ty akce vlastně kolují pořád do kola. V mm -hmm. té původní se se běhalo jako do kolečka, jak, jak maraton. Tady, tady vlastně ty, ty, akce cyklují. A ty potom vlastně na těch, na těch akcích, to je vlastně celé to hry, to znamená, vybíráš si dílky lodí, přijde, zádě nebo vlastně prostředky lodí, máš svoji loděnici, kam si, kam si ty dílky vlastně ukládáš. A k tomu vlastně potřebuješ, aby, aby si vlastně mohl uh, dosáhnout co nejvíc bodů, takže bodovat ty lodě, tak potřebuješ vlastně nějaké vybavení. Takže potřebuješ mít komíny, plachty, uh, kanóny, věřáby, to jsou všechno vlastně kompany, tam jsou, pak nějakou posádku, takže kapitána jo, a k tomu, k tomu vlastně další lidi. A ty vlastně v momentě, kdy uh, je to na tobě, se rozhodneš, že ta loď teda vypluje, že jako ji dokončíš, tak vlastně vemeš si poslední dílek, který ti tam někam zapadne, pak si vezmeš té, z té, své zásoby ty jednotlivé dílky, to znamená posádku anebo vybavení, tu loď nějakým způsobem vybavíš a ta loď vypluje. A v ten moment, kdy ta loď vyplouvá, tak se, tak se boduje, tak se hodnotí, je tam fiktivně nějaká komise, která vlastně buduje tu loď na nějakým zkušebním kanále, takže vlastně máš takovou malou lodičku a ty kanály si vlastně taky buduješ sám, takže to je jedna z akcí, kdy si kupuješ vlastně ty jednotlivé dílky těch kanálů a ty tím kanálem propluješ, spočítáš si rychlost lodi, propluješ tím kanálem a jsou tam určitý políčka bodovací, který vlastně souvisí právě s tou lodí. Takže ty se vždycky snažíš tu loď stavět tak, aby ti co nejvíc získali bodů v rámci tvého kanálu. Jo. To znamená, ta porota se dívá na to, jestli je tam hodně záchranných člunů, nebo jestli je tam hodně luceren. Jo. A podle toho vlastně dostaneš ty body. Rychlost, samotná rychlost jsou taky body. Tu loď teda dáš na stranu a pokračuješ dál ve hře. To znamená, Jasně. v rámci té hry ty postavíš od... od Jedné lodi, se dá říct. Kdybyste postavil žádnou, tak, tak to dělá špatně. <laughs> tak od jedné lodi, která je teda třeba veliká, máš, myslím, že prostor je 9 devět, devět políček, až potřeba, nevím, 5-6 lodí menších. Jo? Mm -hmm. Takže nikdy uděláš jako, buď velk, vel, mým velkých lodí nebo, nebo hodně menších lodí. No a. Uh, to se všechno vlastně boduje v rámci, v rámci té, té, té plavby, té lodi, no a na konci hry ještě do toho vstupují nějaké státní zakázky, což jsou vlastně bodovací karty, konečné bodovací karty, kdy každý má dvě a vybírá si v rámci, během té hry si vybírá ze šesti. To znamená ze šesti a nakonec skončí s dvěmi a ty, ty oboduje vlastně. Zase, zase se podívá na to, co na těch lodích je a snaží se vlastně ty karty, celou tu hru nějakým způsobem někam, někam to vést. Mm -hmm. jo. No a teď bychom se mohli tedy dostat k té druhé stránce, což je tedy ta grafika, to zpracování, řekněme, ikonografie, layout karet a všechny tyhle ty věci s tím spojené. Jak jste k tomuhle přistupovali? Chtěli jste, aby to bylo co nejbližší, řekněme, tomu, tomu původnímu vydání, nebo to byla příležitost vykročit úplně novým směrem? No, příležitost to byla rozhodně. Rozhodně to byla příležitost vykročit novým směrem. A přemýšleli jsme, jak to udělat jinak. Mm -hmm. Určitě jsme jsme nechtěli to udělat úplně stejně nebo nebo hodně podobně. Chtěli jsme tam prostě nějakou změnu. Jo. Mm -hmm. První věc, která, která třeba, když jsem o tom přemýšlel, tak mi napadla, tak říkám, Láďa je hodně známý tím svými rondely a ja, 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 ja. systémy. Tak říkám, tak bychom tam mohli něco takového zase, zase do toho zakomponovat. A v tomhle musím říct, že mi třeba hodně pomohl Radek Boxan, zkušený to grafik a kamarád, který, který vlastně dělá pro CG a těmhle těm věcem hodně rozumí, takže s tím jsme hodně, hodně se o tom bavili a radili a on mě přivedl na nějaké myšlenky, mm -hmm. které jsme tam potom do toho zakomponovali. Takže vlastně ústřední, ústřední vlastně ten mechanismus toho vybírání těch akcí, tak ten je úplně, úplně nový. Trošku jsme se toho samozřejmě báli, protože už je tam právě ten mechanismus, je tam otočné kolo a ty hráči vlastně posouvají ty akce a tím, tím, posunem se vlastně otáčí to, otáčí to kolo. Je tam vlastně zase klasická západka, takže tam běží kostička, která zapadne do dírky a tím vlastně ukončí to kolo. Takže, takže samozřejmě člověk se bojí, jak to bude fungovat, nebude to fungovat. Mm -hmm. To se samozřejmě prvně, teď prvně ukáže, jestli to bude dobře fungovat v té, v té originální hře. Teď máme zatím jenom prototypy, ale tam to funguje, takže, mm -hmm. takže zatím, zatím dobrý. Takže to byl vlastně ten, ten, ten mechanismus, ten jsme hodně změnili. Jo? Tam vlastně původně to bylo tak, že tam se běhalo do, do kolečka a člověk posouval vlastně tu jednotlivou akci takovou destičku, na ní měl figurku a musel to vlastně celý jako posouvat. Tady je, to, tady je to trošku jinak, nicméně pořád vlastně hýbeš jakoby s tou akcí ale dáváš ji vlastně jenom dopředu a, vrát, a posuneš celou řadu zpět. Takže vlastně takový jako cykluješ, cykluješ s těma akcema. Ten zbytek, ten zbytek, jsme samozřejmě taky podřídili trošku grafice, takže ty další akce, které byly, který byly rozházené vlastně na té desce, asi na třech místech, tak jsme sloučili vlastně do jednoho a udělali jsme takový jedno jakoby kolo, který teda není 3D, je to prostě normálně jenom 2D, nicméně tam jsou všechny ty akce, všechny ty akce vlastně v jednom, takže čtyři akce dokonce jsou tam spojený vlastně od, od nejmenšího kola až po to největší a to jsme to jsme vlastně rozmístili graficky, a graficky nějakým způsobem zpracovali. Původní hru ilustroval, myslím, Milan Vavroň? Minimálně obálku, myslím, dělá. Dělá, no, dělal. No, a nevím, jestli dělal, dělal ty další věci ilustrace ty drobným, je to, je to možný. Je to a možný. kdo ilustroval tedy novou verzi? Uh, novou verzi, uh, tak já jsem já skánil jsem ilustrátora, protože, protože vlastně vláda má vlastně teď dvorního ilustrátora Michala Pejchla, uh -huh. ale ten dělá na, na evaku evakuaci. Tak jsem schánil, schánil nového ilustrátora a podařilo se mi sehnat uh, v Brně. Uh, mladou holčinu, jmenuje se Adela Stopka. Hezký, má krásný jméno. Má krásný jméno a je to taková eterická bytost, mm -hmm. ale moc strašně krásně maluje. A co ještě, co ještě úžasný na tom, že ona miluje techniku. Mm -hmm. Ona má vystudovanou techniku a sama říkala, že, že, to, že, že prostě dělá ráda jakoby, ty technické věci. Takže s tou jsme se dohodli, a ta vlastně vše, všechno, dá se říct teda všechno ilustrovala, většinu toho ilustrovala. Mm -hmm. My jsme trošku, trošku jsme potom ještě ke konci toho vývoje teďkon, a, byli, jako jsme byli trochu v časovém presu, tak jsme poprosili, nebo Adéla měla ještě kolegu, uh, Michala, bych nekecal, teď kecám. <laughs> tak to se, teď se omluvám, Můžeme mu provozně říkat Michal. Michal to, není. Ale Michal to není. Ale už teď víme, že to Michal není. Ne. Dobře. Dobře, kolegu, kamaráda, který nám vlastně pomáhal s těma ilustracema. Mm -hmm. Je pravda, že dneska, dneska samozřejmě je spousta čínských továren, který vyrábí dneskové hry a ty čínské továrny jsou opravdu asi asi jako uh, nabušený technologiemi, protože oni udělají To uvidíme, uvidíme na tom esenu. To, to si myslím, že jo, jo. Si, ale, to, to bude mít ládě. Ale vlastně. ne, nemluvíme tady o nějaké deluxe verzi hry, která bude stát 150 dolarů. Víceméně bude, bude to tak, že bude normálně standardní verze. Ten malý karton, se, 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 s tím se manipuluje špatně. Hmm. A s tím dře, dřevem krásně se to prostě ovládá. I to dobře prostě vypadá prostě na, na těch lodích. Jak to vypadá s nějakou českou verzí loděnice? Vrátí se loděnice na český trh? Samozřejmě oni si, oni si myslím, že tisknou i krabici svojí vlastní, mm -hmm. jako na svoje vlastní náklady, protože tam chtějí mít ten japonský název, že jo? A to byl obchod zase v nějakým obrovským činžáku, v nějakým desátým patře. Tak Já vyměníš mi jednu loděnici za jednu kutnou hru?